Octagon is definitely the biggest organization in Europe right now, and they're just growing to be bigger. So I'm very honored to be a part of it and be fighting for the Slovakian and Czech fan and the rest of the Euro. I can't wait to show my skill set on this amazing platform. How you make the coffee? How? You pay mobile pay? Yeah. So my strongest trait as a person and as a fighter is definitely my hard work. I'm a hard worker, inside and outside of the cage. So you would say I'm a grinder because that's what I do. When it comes to everything, when it comes to my fight, when it comes to being a good dad, when it comes to my family, I always grind hard. I'm always a hard worker. So my nickname Shark. A lot of people have probably been wondering why I got that name. And it actually comes from me being in the gym all the time and being a gym shark. And the thing about a shark is it's one big muscle, and I'm very, very strong for my weight class, very explosive. And when you see a shark attack, you just see the explosiveness, cruelness, and that's how people saw me when I was fighting. Even at a young age, as an amateur, they just start calling me Shark from there, and it just sticked on. Dnešní trénink je zaměřený na výbušnost a po tom tréninku si dáme lehký nácviky a večer nejspíš sparring. Hele, hodně trénuji s klukama z All Sports Academy, hodně s Patrikem Kinclem, s Lukášem Chotinovským, s Vendou Štěpánem, s Davidem Dvořákem, s našima klukama. Kluci jsou tvrdí, jsou fakt v dobré formě. S Patrikem to je hodně těžký, to mě spíš to sebevědomí sebere a pak se tak musím zase nastartovat, no. Na každém tréninku se prostě zamyslím po sparingu nebo po tréninku, kde jsem dělal chyby, přehrávám si to v hlavě a další trénink, další sparing se to naučím nebo zkouším prostě dělat tak, aby to tak nebylo. Jde mi o to, aby fungoval i v hlavě. Když spolu spárujeme, tak se snažím opravdu nejdřív zatavit, utahat, unavit mu ty ruce, aby se necítil úplně fresh, ale byl schopný v tom potom pracovat. Aby se dostal na opravdu ne úplný dno, ale aby se musel opravdu hrábnout a aby hlava pořád fungovala. Pod rukou. Můj soupeř je to tvrdák, má strašné zkušenosti, má přes 30 let profi zápasu, zápasil s top borcema, táhá to hodně na zem, je to spíš zemář, má black belt, myslím, takže tohle je těžký voříšek, ale je to pro mě výzva. Tak já mám výborný sparring partnery, tady nejlepší, jako fakt asi v Čechách v mý váze. Váhu mám docela dobrou, takže pojedu prostě furt stejně, no. Jako dietnější jídla, míň a váha bude. Tak má celou soupeř je žralok, nejenom podle přezdívky, ale i podle stylu boje. Je tvrdý, jde dopředu hodně, má dobrý boxing, má skvělou zem, takže skvělý soupeř pro Másu, aby Másu prověřil, aby si toho titulu, který získal, opravdu vážil. Ten titul pro Másu má dvojnásobný význam. On má z té první neúspěšného pokusu o zisk titulu, tak má v sobě takovou trošku hořkost, že tam zklamal. A chce sám sobě dokázat, že prostě to dokáže učinit. A takže to je takový dvojnásobná motivace pro to, aby ten titul vyhrál, aby vyhrál ten zápas. Jeszcze jak z domu wyjdę, to... Dobra, fight with Lucy is not my personal fight. This is another step in my career. I am happy that Lucy is so good fighter because I want to do the best fight in MMA. She's very strong and determined to win, but I know I'm stronger, I'm faster, I'm powerful. I prepare to this fight
very hard. I expect from Lucia a very strong and hard fight. I know that she wants to win. She wants to win with her fans in her country. So it will be a very good show, I think. This fight is very important for me because last time I lost with Lucy, but it was a bad decision of judge, and this is my sentence, and this is opinion a lot of fans, a lot of experts. Then last fight I should won. I watched the fight many times. Just the fourth round was for Luci, but I'm sure the second and third round was for us. At this preparation, we focused on everything. Every part of this fight is important, so we focus on the stand-up, better boxing, movement, and especially for the wrestling and grappling, to do the better way to finish this fight before the time. Co to robi Bark? Teraz chcesz Marta, like the fighter, she is a very strong woman. She never calculate when she got the opponent. She don't care. She has record 15-0 or 20-0. She is always happy to go to the fight. Czekaj. Złam bark. Tu cię dociągnę. This is last week. I have no injuries. I feel great. I feel powerful. I feel amazing, and I know what I have to do in the octagon. Będzie? Będzie, super. Dobra. Ale můj život se motá jenom v tělocvičně. Tady s tím psem, zase tělocvičná. Jako už to je takový psychicky náročný, že to je furt to samý dokola, ale to je život zápasníka, no. Občas mě to sere, ale jakmile mám ten zápas, tak soustředím se na jednu věc. Chci prostě mám jasný cíl na soupeře, jezdíme na kempy, že jo. A byli jsme v Polsku v Poznani a pak jsme byli 2krát ve Varšavě. A musím říct, jako, že Varšava byla top. To. Jako ze začátku jsem se toho bál, když jsem měl poprvé na kemp, jsem si říkal, ty vole, Poláci, to bude takový, že tam přijedeš, budou domácí, budou si chtít namastit ego, že jo, budou ti sundat, ale vůbec. A zaspároval jsem si i s Jankem Blachovičem, jako v postoji, a byl to pro mě zážitek. A jak říkám, není to žádný zmrt, ví, kdo je, takže nechtěl prostě spálit. I když jsem ho tam třeba dobře trefil, tak nebyl takovej, že by ti to vrátil, ale naopak poradil ti a fakt super.